Jmenuji se Pavlína Wernerová a jsem autorkou obrazů, které jsou zde vystaveny. K umění mě přivedl můj syn, který mi koupil barvy a chtěl, abych něco dělala sama pro sebe, i když jsem malovala od mládí a malovala jsem velmi ráda. Já ve svých obrazech bych velmi ráda vypíchla svůj smysl pro humor a optimismus, který chci předávat dál. Je tam spousta obrazů, kdy lidi jedou na vodu a můžou to být lodičky na vodě, můžou to být kachny na vodě. Je tam spousta obrazů, kdy oni vyjadřují jenom krásu v přírodě a přírodu já miluju. Co pro mě znamená mít první výstavu, je to velký krok do neznáma. Bylo to něco velmi, co mě poznamenalo, co mě nadchlo. A ta věc je, že mi to ukazuje, že moje práce má nějaký smysl a že to není nesmyslné vytváření nějaký hodnoty. Z dnešní vernisáže jsem si vzala to, že úcta, z mojí strany úcta ke stáří je jedna věc, ale že stáří může být úctivý ke mně je ohromná věc, která mě opravdu nadchla a která mě nějakým způsobem posunula k něčemu. A ještě ani nevím k čemu, bylo to obrovský a neumím to popsat. A bylo to velký a šlo to od srdce. Moje krédo je žít šťastně a veselé a rozdávat to všem kolem sebe a miluju svět a miluju lidi a miluju život.